Takže čau, já jsem Ava a my jsem se rozhodla natočit afrorybka. Afrofish. No, afrorybka. A dnes je tu se mnou, jak už promluvila, Aja 111. Ahoj. Takže, my jsme vám slíbili, že budeme natáčet taky ty křičky, které jsem měla tím paličkou, jenomže mi to nefunguje, tak jsme se rozhodli na proto afrorybka nebo afrofish. Já tam dala slovo. Jsme dva hráči. Ano, takže jdeme na to. Já jsem to. Já jsem tady to. Já jsem to. Já jsem to modré, prosím, tam děte mi. Já teď jsem ztratila, kdo se. To modré, prosím, a já modrá. Líta si je rybka. Sledujte, a já modrá. Sakra. Jsem zabila já. Já nejsem. Ty jsi dobrá, počkej, já ti dostanu tu. Ty jsi lepší? Jistě, že jo. Hele, ne vždycky jsi lepší. To si pamatuju. No, nebo. Já hrozně ztrácím, kdo se mi vždycky... Já ne, jo, ale dobře. Prostě... Já vždycky sleduju tebe a potom dělám, jako kdyby byla ty. Já jsem říct něco horšího, ale to nevím. Já jsem horší. Nejsi, máš. Můžeš se víckrát zabít. Proč bych si měl víckrát? No, aby jsi byla horší. No, jako, ty mi fakt fandíš. Jako, to jsi fakt jako dobrá kamuška, no. Jako, my si takhle škádíme, ale jsme fakt dobrý kamušky. Do toho, do konce. Ano, do konce. A jako, to je naše zvyko, že si takhle škádíme. Ano, je to naše zvyk, ano. Buď nejhorší v této hře. Ne! Ano. Ne. Ano. Jsi žádat žalom. Fakt? Ne. Já jsem chtěla ulovit. Jsi horší než ty. Jsem... Takže tady Alma skončila na 110, nevím čeho, je krvavá, ale stejně se máme rádi, jako víc. Takže, ne, odešlám to, dáme mě. A jdeme jíst. Tak jo, jdeme do vás. Fandíte mi, prosím. Ne, mě. Fandíte mi? Jelikož, ajo, jedna. 11. A já si vrátím zítka, totiž Aja 1-1, protože se jí to hrozně moc líbí. 1-1-1! Jsi 1-1-1! Ale no, protože mi ubývá víc hororu. Nevím. Zeptej se sebe. Takže... Já bych si teda zeptala sebe, kdybych chtěla vědět, proč mi ubývá víc hororu. Hororu říkat horory? Ne, a ty ryby asi tomu říkají horory. Já vím, že asi vám to připadá takový trošku krvavý, no, ale... No, trošičku trafný, nějakou na no. Jelikož jsem... Ale my už fakt nevěděli. Jelikož jsme rodužensky. Je to hodně brutální. Je to brutální hra, to je dobře víme. Není to tak brutální. Ale... Koukejte. My dvě, když je něco podnikem, tak všechno je to prostě blbina. Takže... Když prostě budu točit s Ajou... A my souhlaste s tím v komentáři. Tak prostě... Nevíte, já mu hodně tak vždycky to bude nějaká blbina, takže to si jako uvidíte. Už mi zase ubírá horu. Tady to video asi bude spíš pro kluky, jak se koukám. Ale víš co? Ne. Zase nějaký... Hele, já jsem asi natočila asi už skoro první video, který bude pro kluky. Já spíš natáčím pro holky, no. No. Takže tohle, jestli máte bráchu, který miluje za zabíjení rybou, tak... Takže Aja zemřela. Takže jsme takže je to jedna umrtvoli. Tak. Ještě jedno kolo, které bude rozhodující. Ano, a vyhraje to... Aja 1-1-1. Ano. Zase, ale ano.
Musíme se snažit. Musím se snažit. Kdo bude první vrtající ryba. Hele, viděli jste někdy vrtající rybu? Já teda ne. Kdyby aspoň tam mohli dát taka, ne? Jo, on tam není rybo. Lítající s křídlama. Asi je to pro mimi děti. Asi jo. Ale my, ale jestli prostě máte bráchu, tak mu řekněte, že jsem to natočila. Nebo brutálního. Ne, to fakt lidi nemají. Ty, no, větší asi. No, možná tak ty. No, třeba mám říkat. Takže. Neposlouchejte naše blbé keci. Jo. A dívejte se na video. Ale tohle to asi bude fakt pro kluky, protože, no, my jsme takový blbiny, no. Ano. Šup. Doufám, že to zase. Já jsem teď zase se koukala na tebe, neznal jsem se. Já jsem to udělala. Jen tak dál. Teď ti to je povodlo, co? Jo. A mám 79, tak ty 64. No. Tak jako. Ty to se žela, že lidi tak jako. Tak se uklidím. Doufám, že umřeš. Ne, že to vyhraju. Žela! Kdy se žela? Asi já? Ne, já. Do komentářů nám napište, kdo se žela želvu, to je hrozně důležité. Dětí se žuru já. O, teď si pustím do žralka. A místo toho ti to zabije, jasně. Kdo chce umřít? Alma CZ. Kdo chce umřít naprosto? Alma CZ. Ne, a já 111. Jedna je. Takže prosím, Aja 1-1 vítězila s Almou CZ. Tak jo, takže Aja to vyhrála. Jak vytuluji? Děkuji. Kdo slyšel to křupnutí, tak nám napíši dolů do komentářů. Já pište, slyšel jsem křupnutí. Ne, fakt to je blbý. Takže to nepište. Jo, doufám, píšte to. Tak poprčte to mě do komentářů. Tak. A my bychom chtěli slyšet od vás, pište do komentářů, kdo byl víc ťuk-ťuk. Ne, to napište podle vás, kdo byl víc ťuk-ťuk. A napište do komentářů, kdo byl víc, jakoby chápete, to brutální. Jo. A tedy jako, ne, tedy kdo byl více trapný, tedy jakože tady ten, kdo sedí vedle mě na pravé straně. Ale, ne, ty, jo, hele, takže. Napište nám, do komentářů, yes. Nepište jenom smajlíky. Ne, napište nám, jestli se určitě video líbilo. A jestli na ty nějakou hru, a ten, kdo napíše, kterou, se vám nelíbilo, kterou bude brutálně zabrat. Neříkej, to je výzuška. A jestli na nějakou hru, kterou byste chtěli, abych natočila, tak určitě mi napište to do komentářů a já to natočím. A jestli koupnu chcete, aby to bylo se mnou, tak pokud tam to bude hra pro dva. A já 111 nejlepší. Au! Tak jo, teď už končíme. Takže čau! Čau!